Jestem przygrany, dzieci. Ano, kapitane. Ja was nie słyszym. Ano, kapitane. Jo. Grozie fantasy na niemozy. SpongeBob SquarePants. Cześć Arbusa, dámy a pánové. Jak můžete vidět, váš oblíbený postižený youtuber se zase vrátil. Ano, po dlouhé době je tady další video. Mimochodem, to intro, co jste teďka viděli, tak to absolutně nebylo úplně zbytečně, protože dneska si tu zahrajeme zase další SpongeBob hororovku. Ano, hororového SpongeBoba jsme tu už jednou měli. Ty jsi jak pytel hnoja. Pane bože! Ale tentokrát nás nebude honit SpongeBob, ale Sepiak, jelikož budeme hrát hru, která nese název Squidward's Prediction. Příběh. Jednou večer Patrick přišel za SpongeBobem na přespávačku a nikde ho nenašel. Poté, co on nenašel nic dalšího, si Patrick všimnul, že je tu něco špatně. Hnusná stvůra se vyplazila ze sklepa a zabila jakoukoliv naději, že se dostaneme z tohoto domu. Proč to žije ve SpongeBobově domově? A kde vůbec je SpongeBob? No, vypadá to, že to zjistíme. Ale ještě předtím, než video začne, tak vás prosím, abyste dali like, abyste klikli na tlačítko odběru a na ten zvoneček, co je tam vedle. A když tak, můžete napsat i nějaký komentář, jak se máte, jak jde škola, jaký je život a tak. No, a my se teda vrhneme na to. Dobře. Takhle Sepiak nevypadá moc v pohodě. A to je SpongeBobova ruka, co čouhá z toho masa. No, to zjistíme. VSAD. Proč se actually bojím? Patrick a SpongeBob chtěli mít přespávačku a dívat se na novou epizodu Supermořce a Ploutvotluka. Ale SpongeBob neodpovídal na telefonáty, takže Patrick se rozhodl prozkoumat, jestli vůbec byl doma. Byla to hrozná chyba. Ano. Naposledy, co jsme viděli SpongeBoba, tak nevypadal úplně v pohodě. SpongeBob? Ježiš, já jsem se lekl. On to má aj nadabovaný. Dobře, máme najít SpongeBoba. Dobře, ta atmosféra je celkem creepy. Proč se actually bojím? To má televizi? To je ta ryba, co tam vždycky byla v těch zprávách. Já se bojím. Dobře, zamčeno? Zamčíno? Se actually bojím? O ne. Dobře, něco tady? Super mořec a ploutvokluk. Hezký. Co je toto? Křupínky? Beren? Nemám je vzít? OK, hádám, že ne. Tady má psací stůl. Hambače. To je ta čepka, co nosil do práce. Nemůžem tady nic dělat. Je, to je ta. To je ta mušle z té jedné epizody. Už nevím, jak se to jmenovalo, ale pamatuji si to. Dívá se někdo z vás ještě furt na SpongeBoba? A hele. Nejlepší kámoši. Dobře. Tady má záchodák. A koupák. V ledničáku nic není? Nejspíš ne. OK, ta atmosféra je celkem creepy. Ne, já tam nechci jít. Sklep, ne, do sklepa nejdu. To ani Patrick není tak blbej, aby šel dobrovolně do sklepa. Nebo snad jo? Koště. Můžem dělat něco s koštětem? Ne.
Dobře, do sklepa nejdem. Co tady? Zamčíno. Dobře, co je tu? Co tu? Dobře, co mám dělat s tímto? Co mám dělat s tímto mám? Dobře, tak s tímto nevím, co mám dělat. To je nějaký kód, ne? Počkej, tady něco je. Jak jsem si toho mohl nevšimnout? Mě vyděsil aj ten zvuk, dobře. Takže, Patriku, pokud si tu tohle čteš, už tady seš. Něco se děje v mojem sklepě a pravděpodobně jsou to agresivní škeble. Vyřeším to a pak se vrátím. Nechal jsem krabí hambáče na stole, aby si je mohl sníst. SpongeBob, OK. Jak to mám dát pryč? Dobře. Sněz krabí hambáče. Ano. Můj nejlepší přítel je možná mrtvej. A s ním si krabí hambáče, pak to vyřešíme. Dobře. Tady jsou. Žer burgery. Burger! Kolik jich mám sníst? Burger! Burger! OK, sněl jsem všechny. Počkat. O ne. To byl sepiák. Já nechci, já se bojím. O ne. Co mám dělat? Do sklepa nejdu. Mám jít sem? Prosím, neříkej mi, že je tu sepiák. Ne. Okej. Co to je? Nepamatuju si, že by něco takového bylo ve SpongeBobovi. Já se normálně bojím hrát hru o dětském seriálu. Proč? Neodemklo se něco? Co je toto? O ne. Ne. Dobře, pick up the phone. Kde je phone? No dobře, ale já nevím, kde je phone. Na záchodě telefon asi nebude mít. Není toto phone? To tam je možná phone. Dobře, tak to phone nějak není. To je... Aha, toto je phone. Toto je phone, ne? Jo, je to phone. O ne. Ne. Ne, já se bojím. Zavěsil. Co mám dělat? On tam někdo dělá. No dobře, ale skaba to je. Sem? To bylo zamčený předtím vlastně. No a je to zamčený teď. Já to nechci hrát, tuto hru. Proč jsem se rozhodl hrát takovouhle debilní hru? To je ze on je v tom sklepě, ne? Já nevím, kam mám jít, mě to tam nepíše nic. Já nevím, nemám baterku? Já tu nechci být. Chci dom. Patriku, SpongeBob ti za tohle stejně nestojí, radši zachraň sám sebe. On zhasnul světlo. Fix the light, samozřejmě. Ježíš, on tam zase nechal svoje žrádilko. Já to nechci hrát. Fix the light, a kde mám najít light? Ne. Neříkej mi, že tam bude. Dobře, to je zamčené. Jo, já vím, co je možná light. Není light tamto. Tamto, jak jsem s tím nemohl nic dělat. To je možná ono. Prosím, ať tu není.
Já nechci. Squidward, wait, he can't. On zabil pana Krabse. On zabil pana... Co to bylo? To byl nějaký loubač... Počkat, já se musím držet. Já jsem mrtvej. Já jsem mrtvej. Get out of here, honem. Pryč. Tam něco bylo. Nevím co, ale... Nechcu. Dobře, musí být pryč. Co? On se smál, on mi zablokoval cestu, ne. To je zmetek. Dobře, a kudy mám jít? Kudy mám jít, když ne tudy má? Já musím jít do sklepa, ne? Jo, musím tam jít. Přejte mi ho štěstí. Já musím jít do sklepa. Proč to musí být vždycky? On mě chytil? On mě chytil. Tam je ruka pana Krabse. Já nevím, jestli mě chytil, nebo co to bylo. Jak tam vybafnul na mě. Aha, on mě nejspíš zabil. Dobře. Ne, tak jsem ve sklepě do háje. Okej. Okay. On mě tady bude hodit, sepiak, ne? Já nechci sepiaka. Jak to, že je sepiak ještě horší než SpongeBob? O ne, já ho viděl! Já ho viděl. Jdem pryč. Pryč. Měl vůbec SpongeBob sklep? To je exit. Ježíš. Ono je to zamčený, já se musím zase tady honit za klíčema. Řekněte mi, že mám aspoň checkpoint, protože já to nemíním hrát celý od začátku. O ne! On mi zabil mýho nejlepšího kámoše. Bože, tato věc je z pekla. Přišel jsem dolů a slyšel jsem zvuk vycházející z pantryho, nevím co je pantry. A tato věc tam něco dělala a hledala něco. Když mě to uvidělo, začal jsem utíkat. Utíkal jsem k východu ze sklepa, ale dostal se tam rychleji. A ukousl mi moji blbou ruku. Schoval jsem se tady, ale musím se dostat k druhému exitu, dokud mě nenajde. OK. F do chatu pro SpongeBob a všichni. Nezasloužil si takhle umřít. Já jsem se lekl, jak to... Já jsem takový posera, že se leknu a jí papíru. Ale to zamčený. Tři klíče. Takže zase se musím hodit za klíčem, ježiš, co je toto. Já nejdu tam, kde je ta krev. Ale já vím, že si ty sluchátka musím nasadit, protože když uslyším to ťapání, tak vím, že jde za mnou. Dobře, zamčeno. Já se nechci otáčet. Ah! On tam byl, já jsem ho viděl. Já nevím, proč jsem se rozhodl toto hrát. Dobře, hádám, že... Oh. To není dobrý. Ještě hnusnější než v tom seriálu. Co je zase toto je? Ježiš, to je to jeho maso, ne? Nebo co to je vůbec? On bude za mnou, já to vím. OK, není za mnou. Proč jsem se rozhodl toto hrát? Ne! Buddy! Prosím, neříkejte mi, že toto budu muset hrát od začátku. Já to nechci hrát od začátku. Pěkně hnusnej. OK. Dobře, tak aspoň máme checkpoint, to je jedna věc dobrá. Jak mohli z mýho oblíbeného seriálu udělat takovouhle monstrozitu? No super, to je tudy ještě. Mrtvej sepiák. Ne, on je za mnou. Ježíš, tady má zase to maso jeho. Nebo co to je, já nevím. Prosím, klíč.
Ne. Já ho slyším, on tady někde je. On tu někde je. Já nevím kam. Počkat, jít. Mám klíč. Klíč mám. Prosím, řekněte, že tu byl checkpoint, já to nechci hledat. Ne, já ho slyším. Dobře, musíme to rushnout. On se blíží, blíží se. No a... jsem obklíčený. Já nevím kam jdu. Já nevím pořádně kam jdu. On jde ke mně. Jsem mrtvej. On je myslím zrovna tam, kde potřebuji jít. Ježiš, tady má... ten svůj ob... No, pros. Ono mě to začalo hned od začátku. Okej. Okay. Ja, takže když prostě uslyším toho, to jeho ťapání, tak tam je. Já jako doufám, že ty klíče nejsou po každý na jednom místě, protože to tu budu tak hodinu. Já ho zase slyším, to jeho ťapání. Prosím, nech mě sépijáku. Já vím, že jsi mě neměl rád, ale tohle už je trošku moc, nemyslíš? Ne, tady nic není, tady je slepá ulička. Ne, já jsem vběhl přímo na něj, já jsem... a je mrtvý, a jsem mrtvej. Já jsem mu vběhl přímo do náručí. Ale nefér. Dobře, zkusíme to rushnout. Bez toho a... ne! On se zachytil. 2 keys remaining, prosím. Ať na mě teďka nevybuffne. Prosím. Neboj se sépijáku. Ne! Dobře, teďka bych byl rád, kdybys měl nechal na pokoj, brácho. Ne, on mě nenechá na pokoji. Počkat, řekni mi, že mě neviděl. Já si myslím, že mě viděl. Dobře, ale kde je ten třetí klíč? Kde je ten třetí klíč? Já už chci pryč. Mám jináčí věci na práci. Nebylo to... já nevím, kde byl ten třetí klíč. Prosím, neříkej mi, že za mnou běží. OK, jsem v chillu zatím. Zase viděl dement jeden. A končím. Já už tady touto hrou končím, dámy a pánové. Omlouvám se, že jsem toto nebyl schopnej dohrát, jsem úplně neschopnej, jak vidíte. I přesto se vám, doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli jo, dejte like. Jestli ne, tak dejte dislike, stejně to už neuvidím. YouTube odstranil disliky. No, když tak dejte odběr a zvoneček, jestli chcete podpořit můj kanál. Mějte se krásně, skládejte básně a uvidíme se zase příště. Čau!